Ahoj děti, strana 29 je zakončena pátým cvičením, zadání jednoduché počítej a vidím příklady se závorkami, tak se připravíme. Tak, příklad se závorkou, jak to je? Nejdříve vypočítáme, co je v závorce a potom to dopočítáme. Takže 39 minus 6 rovná se minus 2, výsledek 31. A teď už samostatně. Závorka. A přidejte. Rovná se. Výborně, 32. Další, tak to je jednoduché. Výsledek. Další. Pozor, výsledek. 20. Tak, na rozpočítání to stačilo. Přerušte video a vyřešte. Tak máme to řešení, vy jste počítali poctivě, tak jdeme na to. 19 plus 8 rovná se, ano, nejdříve počítáme závorku, 27 minus 2 rovná se 25. Máte? Ano. 33 minus 8. Kolik? 25 plus 9 rovná se 34. Tak, 24 minus 6. 18 plus 4, 22. Zase 18, ta závorka je stejná, proč bych to měl počítat dvakrát. 18 minus 5 rovná se 13. Tak, 90 minus 60 rovná se 30 plus 9, 39. Tak, tady máme zase jinak 30 minus 5, 25. Tady máme ještě jinak 30 plus 6 rovná se 36. A tady už není 30, tady je výsledek závorky. 31 plus 4, 35. Výborně. Počítáte nejdříve závorku? Já si myslím, že když je pěkně zleva, tak v tom není problém.